Strana 15 před čtvrtým cvičením je ještě jedna tabulka převodu základních jednotek a tentokrát jsou to jednotky hmotnosti. Jaké jednotky zde máme? Gramy, dekagramy, kilogramy. U dekagramu máme dvě zkratky. DKG, ta se používá v Čechách a DAG, to se používá po celém světě. Takže klidně používejte tu českou abyste věděli, co to tady znamená, ale ve světě, kdybyste narazili na tohle, tak to jsou dekagramy. Tak, jeden dekagram rovná se 10 gramů. Obráceně, 10 gramů rovná se jeden dekagram, tak už to známe z jiných jednotek, když od menších převádíme na větší, dělíme desetí a nula je škrtána, z větších na menší. Násobíme 10 a nula je připisována. 1 kg rovná se 100 dekagramů. Takže 100 dekagramů rovná se 1 kg, ještě si to tady ukážeme, z menších jednotek na větší dělenostem, protože 100 dekagramů rovná se 1 kg, a ty nuly škrtáme dvě. Stovka má dvě nuly. No a obráceně násobíme s tém a nuly připisujeme dvě. Tak a pustíme se do čtvrtého cvičení, převeďte jednotky, takže 560 gramů rovná se kolik dekagramů. Podíváme se na tu tabulku, ta nám pomůže. Takže z gramů na dekagramy, z menších na větších dělíme deseti, 56 dekagramů. 62 dekagramů převádíme na gramy, násobíme 10, je to z větších jednotek na menší, 0 připisujeme 620. To byla moje ukázka, a teďka si přerušíte na chvíli video a B doděláte. Tak máme. Tak 30 gramů na dekagramy dělíme 10. Takže to jsou tři dekagramy, kilogramy na dekagramy, 3 kilogramy, převádíme na menší jednotky, násobíme stem, dvě nuly k tomu, 300 dekagramů. Máme to taky tak? Výborně. Tak to jsme vypočítali, skryjeme. No a druhou část vypočítáte sami a já vám za chvíli opět ukážu řešení. No, takže jste si znova zapnuli video a díváme se na řešení 500 dekagramů, převádím na kilogramy, dělím stem, dvě nuly pryč, 5 dekagramů, 130 gramů jsem tady, převádím na dekagramy, dělím deseti. 0, pryč 13 dekagramů, 7 kg na dekagramy, násobím stem 2, 0, 700 dekagramů, 70 gramů na dekagramy, dělím 10, 7 gramů. Takže já si myslím, že to máte správně, no a že umíte základní jednotky hmotnosti převádět.